Nejsem vědec. Nevím o tom dost natolik, abych věřil ve změnu klimatu. Jdete na to! Změna klimatu je jen politický program prosazovaný levicí. Všechny údaje a výzkumy o změně klimatu mohou být falšované. Nevěřím jim. Změna klimatu se mě nedotkne. Tam, kde žijí, se to neděje. K žádnému vzestupu magmatu nedochází, jen začali natáčet více zpráv a zemětřesení byla vždycky. Existují naléhavější problémy než změna klimatu. Jak ale můžete vědět, že se katastrofy budou stupňovat? Dokonce ani předpověď počasí nikdo správně nepředpoví. Jsem si jistý, že nám nic nehrozí, takže není třeba nic dělat. O jakých cyklických katastrofách mluvíte? Ty byly vždycky. Nebuď tím, kdo hloupě popírá zjevné. Na výmluvy. Už není čas. K vzestupu magmatu dochází po celém světě. A tento proces se jen zintenzivňuje. V důsledku vzestupu magmatu je pozorován nebývalý nárůst zemětřesení. K cyklickým kataklizmatům dochází přesně každých 12 000 let. I v té nejmírnější variantě průběhu současného cyklu celé lidstvo zahyne. Jen si představte, že vašemu pohodlnému rodinnému životu, vašemu podnikání, vašim plánům za 6 let konec. A v roce 2036 konec celého lidstva. Jediným řešením pro nás jako civilizaci je tvořivá společnost. Každý den ozvučují dobrovolníci tvořivé společnosti z celého světa pravdu o skutečných příčinách přicházejících katastrof. Ale my potřebujeme tvoji pomoc. Jen společně můžeme oslovit miliardy lidí a zachránit sebe i své blízké. Dokud je ještě šance, připoj se.